Co to je? Do piči! Fuj, no to je! Kurva, fuj! Kurva, fuj! Do hajzlu! Fuj! To je horší jak mé kalhotky, vole, po té bezděžce! Do piči, fuj! Co to je za dobytka? Jdeš do treneka, dělej, pojď to do hajzlu s tebou! Kurva, vole! To je horší, než jsem si myslel! Do hajzlu, vole! Ty si to chcel. A to nejdeme takhle hnusný. Kurva, vole. Kde máš tu písničku, ale Michael Colombo, ty tady nemáš. Krásna si, fakt ďakujem. Dáme ti rychlejší, tady má Michael Colombo. A trenky aspoň, nebo... No to ti stačí. Tak počkej, běž na židli. Kde mám židlo? Já nevím, kde máš židla. Ty bukva. Nemám. Tak to je dobré. Musím se postavit, tě vidíme. A na čo sa mám postaviť? Na tvoj kokot? Na můj kokot, no. Tak pojď rychle, tancuj to. Tancuj rychle. Budeš normální, vylečíme tě. To je humáč. Pojď. Vyplazuj jazyk aspoň. Fuj, do hajzlu, to jsem neměl dělat. Budeš honkat, ne? No pojď ještě. Ježišmarja, ono to baví. Pojď, rozjej to! Jako dřív! Tak. Ono to baví. Už zmiz. Už dobrý, běž. Fuj, odejdi. Už fuj, už nechcem to. Stačí nám to, děkujeme. Fuj, ustoj se. Ale jo, ty to chceš proste. Ty chceš koušiť, aby som ti